Když jsem vašeho syna vyvolal k tabuli, odpověděl mi: Piš 5, svačím. Byla na záchodě se 3 spolužáky a kouřila. Při slohové práci nejhezčí zážitek z prázdnin popsal soulož. Sebral třídní knihu, nechce jí vrátit a žádá výkupné. Tváří se inteligentně, ale je úplně blbej. Skákal mi do výkladu a chtěl vidět můj diplom. Při sexuální výchově osahává spolužečky a tvrdí, že se vzdělává. Přinesl do školy jed na krysy s úmyslem vyzkoušet její na učiteli. Byl přistižen ve školní jídelně, jak se líbá se spolužečkou. Máme podezření na lásku. Svým zpěvem úmyslně ruší hodinu zpěvu. Tahá děvčata za mléčné vaky. Hodil mokrou houbu po učiteli a ta po dopadu udělala loužičku. Při výletě do Terezína se nechal zavřít do plynové komory. Pravidelně chodí do školy nepravidelně. Při hodině dějepisu zapálil lavici a nabádal ostatní, aby mě upálili.